Thank you.
Na fotku, oni hned letěj. No, a teď hlavní soutěž. A začneme od těch, který se vedlo nejméně, až po ty nejlepší. Takže na celkem účastníků bylo 22, což není špatný. Na 22. místě se počtem bodů, bohužel nula, umístil Vacek Petr, kamenický. To nevádí, že to ještě to bude lepší. Jo? Jo. Gratuluju. Zase otečka. Naďa, tady ne. Dobrý. To bude lepší. Na místě 21. skončil s počtem bodů 13. Kincl Ondřej s Fratou. Počet bodů 47, Mlynářová Kristýna Studněchod. Osmnácté místo obsadil s počtem bodů 53, Hladík Jindřich z Kameniček. Na 17. místě s počtem bodů 55 se umístila Procházková Tereza s Ratou. Šestnácté místo, počet bodů 82, obsadil Musil Štěpán s Ratou. Gratuluju.
Dobrý, já to stíhám takhle. Dobrý. Dobrý. Na 15. místě s počtem bodů 91 Vanderová Kamila s Frachou. Místo 14. obsadil s počtem bodů 107 Stehlík Jaroslav Slyšavý. Dvanácté místo obsadil Dobrý den, Milane. Vandere Tomáš Svratov, počet bodů 139. Dobrý. Na jedenáctém místě s počtem bodů 143 skončil Melichovský David Žádná Sázalou. Dobrý. Desáté místo s počtem bodu 163 Hrouzek Jiří s Fratou. Deváté místo, počet bodů 176, obsadila Otavová Renata Hratov. No. Dobrý. Na osmém místě s počtem bodů 186 se umístil Šír Miroslav Trošku, zvážím, ale mám. Dobrý. Místo sedmé, počet bodů 229. Melichovský Michal Žár na Sázavou. Tady, u mě, to je na další už, tak jo, gratuluju. Gratuluju. Zpětnouné. Na šesté místě s počtem bodů 239 se umístil Kaplan Matěj Žár na Sázavou. Už se dostáváme pomalu k bedně. Na pátém místě 272 bodů Adámek Tomáš Svratov. Čtvrté místo, co se říká, to je bramborová medaile, ale dobrý. 334 bodů odehnalová Tereza Žár na Bedně. Bronzovou medaili nemáme, ale máme třetí místo, krásný, bodů 338 a třetí místo získal Halamka Daniel. Tady druhou. Samozřejmě dostává i pohár. Takže se otoč.
ještě na mě? Se koupí tady. To ještě chceš hvězda. Tak dobrý. Hvězda. To je skoro jako Messi. Dobrý. Druhé místo a bodů 347 získal Mokrý Jiří Žďár na Slávalo. Jste takhle možete určitě vyhrát i pohár a krásný ceny pro Maliáka. Ale spolu, tak gratuluju. Pak se si vyfotíte spolu všichni. První místo počtem bodu 374 získává Landa Petrus. Tak jo, gratuluju. Prosím, první tři. Prosím, první tři, aby přišli sleva a vyfotili se všichni. Natáčí to. Ty na mladýho zapomněl, co? Ne,